sono stata. Tak to bylo los brutalos, ale Radek počkal. To bylo čisté, teda velmi slušné gesto, ale ztratili bohužel oba dva. A toho využil samozřejmě Petr Hanák, který teďka jde na druhé pozici, ale myslím, že Jarda Kopecký si myslím, že ho ještě Jarda dojede a zkusí ho předjet. Podíváme se na aktuální průjezd. Ano. Jarda jede teďka na třetí pozici, Radek Flek. Radek se propadl až na poslední místo. Má asi nějaké technické problémy. To uvidíme, jak to dopadne, jestli ještě Jarda zkusí zaútočit na tu druhou pozici. Na Matěje Řeháka, který byl v té trojičce a vytěžil z té chyby. Pojdíme. Zatím Matěj bez chyby. Radek stále pokračuje, ale pozvolnil tempo. Jarda stále Matěje Řeháka nemůže dojet. Teď se Jarda malinko přiblížil, jak vidíte. Uvidíme. Marek Černý, druhý. Matěj Řehák, třetí. Jarda Kopecký, čtvrtý. Radek Kolek a pátý. Petr Hanák.
získat. Nakonec se to Jardovi povedlo, bylo to bohužel schováno za banerem reklamním, takže nevíme přesně, jak k tomu předětví došlo. A je to konec. Takže Marek Černý zvítězil v této finálové jízdě metodou start cíl a neměl přemožitele.